Čau lidi, moje jméno je Smuky a dneska se podíváme na nejnovější leak, kterým je Team Battle. Když kliknete na ikonku News a kliknete na obrázek s rádiem, přesune vás to na jinou stránku. A pokud sjedete úplně dolů, zjistíte, že tam je obrázek z úplně nového game modu, kterým je právě Team Battle. Kromě obrázku se však zde nic moc užitečného nedozvíte a proto jsem tu já, abych vám řekl nějaké ty podrobnosti o tom, jak ten Team Battle bude vlastně fungovat. Takže bez dalšího zdržování, jdeme na to. Oba hráči mají svůj elixír bar, což vám dává možnost udělat klidně 20 elixírový push. Aby to ale nebylo až zas tak hektické, elixír se vám bude doplňovat o 15% pomaleji než v normální hře. V overtimeu to bude už o 30% pomaleji, každopádně i tak si myslím, že to je dost rychlý. Pokud položíte elixír kolektor, bude elixír přibývat jen vám. Každopádně, pokud položíte nějaký spell, například Rage, bude působit jak na vaše, tak na spoluhráčovy karty. Na začátku hry uvidíte, jaký má váš spoluhráč deck. To vám pomůže lépe spolupracovat, i když si myslím, že je lepší se na decku domluvit před začátkem bitvy. Dále uvidíte stín spoluhráčovy karty, ještě než ji položí, stejně jako to vidíte u svých karet. To vám velice pomůže při dělání různých komp, na které by jeden hráč třeba neměl ty správné karty. Můžete například položit golema a váš spoluhráč za to může dát mušketýrku. Nebo pokud máte lávu a zrovna nemáte v rotaci Mega Miniona, může vám spoluhráč pomoct. Stejně tak můžete společně bránit hrozivé jednotky, u kterých byste třeba normálně neměli dost elixíru na jejich zastavení. Tento game mod se bude hrát s tournament standard levely, takže se nemusíte bát vygemovaných lidí. Jde tu hlavně o to, kdo dokáže nejlépe spolupracovat, což bude ze začátku dost problém, ale určitě to bude velká sranda. King Towerky budete mít sice dvě, ale každá bude mít svůj vlastní kanon. Život však budete mít společný. Bude ale o 500 hitpointů vyšší, než je na tournament standard levelech. Další věc, rozdílná oproti normálu je, že arena bude větší o 4 kostičky, aby se vám tam obě King Towerky vešly. Veprostřed mezi Towerky pak budete mít znak svého klanu. Klan chest bude přesunuta na víkend a každý druhý víkend bude i Team Battle chest. Poslední věc, které si na obrázku můžete všimnout, je, že pokud se podíváte na Royal Gianta vlevo nahoře, můžete tam vidět nového trupa. Co za jednotku to ale bude, je však zatím tajemstvím. Tak to by bylo vše k tomuhle videu, já doufám, že se vám líbilo a pokud ano, určitě hoďte like a nebojte se když tak napsat nějaký komentář. Například o tom, co si myslíte o novém trupovi. Dále bych chtěl poděkovat za rychlou pomoc při natáčení Halkovi z našeho klanu. To už by bylo ale opravdu všechno a já doufám, že se uvidíme někdy zase u dalšího videa. Takže zatím, čus.